金钱看齐，墙上写着金项链的三十二岁了，装个当朝富娃郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。Bienvenido, Boriska. Auto trošku stýplo, ten poslední upadrný. Serte na to, já vám zaplatím. No, je to mrzí prst. Hele, vyrovnou vám z kontrole prostatu. Kolega, vidím, že kolega, jich... kolega máte gel? Gel, jako bude, co dalí? Já jsem byl doteď paní. Už je rychle, smrdí docela. Ale on se uvolňuje, on se uvolňuje. Ježiši, doufám, že to neposere. Rychle. Už tak si kýknu, to je na to hlavné, aby sa se strepy niečo išlo až dovnútra. Dělej. Ja už něco teplýho cítím, Dělej normálne, kýkej do prdele už. Ale jinak si myslím, že jsem jakože dobrý. Ne. Pim pim sing dang zing ding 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 ding. Dobrý den. Dobrý. Ding dang ding ding. Já se jdu. Ding dang ding. Kurva, pomoc! It was at this moment that he knew. He fucked up. Ajde, arbeiten, práce vole, jdi do piči, makaj. Was? Práce. Arbeiten? Da. Dobro. Pajdok, Eminem, protože jsem jmenuji Nikon, vole, jsem rozdělený, nechci, vole, co máte za problém, vole, protože jsem prostě rychle jako Eminem, vole, ty debile, vole, ty piso.